Ty, mohli bychom něco vymyslet, že třeba někdo něco zatančí, jako. Ne, to nebudu, vole. Ne, jako, to jako mě měl do... Já jsem malý, teda no, tak já něco zpívat. Jo, někdo zpívat, no. Ne, zpívat ne, to by bylo pro mě moc výhodný, to ne, to by bylo blbý, to by něco, co poníží oba. Ní jdem hrát. Třeba příště, tak jo, jdem, pojď. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího herního videa a dneska, jak už určitě poznáte, to bude na hru, která vyšla teprve nedávno a je to nová NHL, NHL 17 a já tuhletu hru snad nikdy nehrál sám a řekl jsem si, že dneska si pozvu takovýho speciálnějšího hosta, který je můj brácha Mates, ahoj. Čau, čau. Který podle mě hrál naposled nějakou NHL 98, něco takovýho. Ne, asi 09, ale je to už nějaký ten pátek, no. Konkrétně 7 let teda, to bude přibližně. 8. Ano, já nevím počítat, já nevím. Já taky ne, no. Dneska je 2.16, je to NHL 17, 09, 08, já nevím. Taky 20 let. Každopádně, ani jeden, nejsme žádný odborník na NHL, to je jasná věc. Ačkoliv nás oborná hokej baví, konkrétně máte teď ještě na mobilu čekoval, že zrovna dneska hrajou. S kým hrajeme, Češi? Hrajeme s Evropou. Dáme hrát teď, dáme hrát teď. Už budeme mluvit, to hrajeme s Evropou, prý. Dostali jsme od Kanady 6-0 a takhle. Takže oba jsme fanoušci hokeje a já jsem si řekl, že když to je udělaný, nebo když to máme tak, že klidně si vybírej už tým, já mám New York Rangers, okay, já jsem okay. V pohodě jako. A ty jsou moje obdobu, ale nesmíš mít stejný. Tak jsem si řekl, že to dneska, nebo že obecně tuhle tu sérii, pokud byste třeba chtěli další videa z NHLka, že spíš pojmeme jako takový pokec u NHLka, nebo něco takového. Já to takhle asi určitě nenazvu, ale berte to spíš tak, že jsem si pozval Matese, stejně tak si můžu pozvat nějakého jiného kamaráda a prostě se tady u toho jenom tak budeme bavit a ta hra bude jako takový podklad, dá se říct. Takže to neberte úplně vážně, ještě jsme tady přemýšleli, ty si zde máš na tu Floridu, vej. No tak tam je, já ne, Jardo, ty. Já nevím, jestli tam ještě hraje. No to víš, že tam hraje nový kontrakt na rok, tyhle, jedem. Počkej, ale počkej, proč mi to nejde, mě nejde hejpat nic. Ty jsi hlupáček, ano. Počkej, proč mi to počkej. Počkej, já to zase za tebe. Jak to? Já nevím. Jak to? Tak mi tam nech tam ty. Ne, takže česká extralina. Ne, já vím proč, protože já jsem se nenakliknul, kámo. Jo. Zpět, jo, protože já jsem si nenaklik, jo. Co? Tak, dobrý, já se to vyberu sám, chlapče. Počkej, ale New York Rangers, yes. Jsi tam bude nějaký trapáčky, třeba Spartu. Dobrý, to je, dobrý, to je, dobrý, to je, takhle jsme v pohodě, jo. Ready. No, každopádně jsme teda oba od sebe, takže jsme si nastavili takový jako začátečnický, jako neovládání, to máme nějaký hybridní. Nějaký basic, no. My jsme takový oba hybridní, takže máme jo, hybridní no. Ovládání. Ale hele, vypíchnutí puchu X-kem to vůbec nedělám. Dvakrát klepnu vyvolat bitku. To nedělám. To dělám hlavně. No, pohyb hráče. Aspoň jenom chci se rozsekat. Blablabla, to nepotřebujeme vidět, kde jsme? To skipuje. V New Yorku, Madison Square Garden, kámo, tam jsem byl. Šahrou venku, ty vole. Pod tím mají úplně luxusní donaty, normálně. Já jsem se na to nepěl. Se omlouvám teda. Pardon. Já si dělám srandu. Ne, prostě teďka už na ostří nože, my jsme teda přemýšleli, hele Jarda, už tam ještě. To víš, takže doleva rozhráváme. My jsme přemýšleli, že bychom si dali nějakou challenge, ale kdo vyhrál první buly. A kdo pak dělal tady bodyček, já Jarda, ale hele, jako si, ale jako se smažím. Nemyslím bys bitka. Pojď! Ty hajzle. Tady máš. Tak teď to podělal na legendu. No, ale koukej. Ne, ty kráso, kámo, skoro mi to vyšlo. Vůbec. Skoro mi, pojď střílej! Tam nejš, to je golman, to je golman tohle. Dostáváš rodnej člověk. Vůbec, to je všechno v plánu. Jasně. To jsem časný měl plán. Na střed, no jasně. Nejtrapnější nejznak. Au, to bylo přeseknutí přes obličej, podle mě. A rozhodně nic nevěděl. Rozhodně nic nevěděl. Jsem se zaplatil. Pojď. Ne! Ne! Ale tohle nebylo špatné. Čiže je to dřevák. A ty jsi dřevák. Nikdo tam není, viď? Nikdo tam není. Dělej. Ne. A potro... Pojď, to je ono, krásně. To je známý. Počkej, já jsem doufal, že to, že... Budeš čekat, že se hnu jako na střed, ale... Jsi to nějak nečekal vůbec. To je jasné, já jsem tak blbý, že to nepředvídatelný jako týra, takže... To byla škoda tohle. Pojď, dělej. Ty krásy, kámo, tohleto, já jsem si říkal, že zrovna s Matesem to je dobrý, že když jsem tady naposled hrál s Lelkem, což jste mohli vidět případně u něj na kanále, tak tam to bylo takový, že on to fakt jako umí hrát, on je na to fakt jako dobrý, tak to úplně kaplo. Ne. Pojď. Můžeš se nějak lehnout do střely? Můžeš, no, ale jak to nevím, kámo. Jo, tak dík. Podle mě obě nějak ty přední tlačítka zmáčkneš. Jo. Pojď. A já už jsem tam je, ty vole, já mám daleku. Já jsem měl úplně jinou. Ne, offside.
LOL mi nehrám na offsidy. Asi ne. My nehrám na offsidy. Pak, pak. Ne. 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 Zavazil, že nebyl offside. To je hajzlo. Vždyť to byl podle mě jasný offside, ne? To by, podle mě jaký, já jsem to nekoukal. Vyzkoušíme to. A tak takhle ne. Hmm. To si docela vyzkoušel. Počkej, počkej. To byl podle mě fakt 100% offside. Asi jo, ne? Taky jsem vydal. Tam nikdo není. Já jsem si to pořád snažil nahrát jako dozadu, no nic, tak hrajem. Prostě jeden bez offside, kámo. To je podle mě, proč my jsme tam nastrojili, že jsme úplný nováčci v té hře, to jsme podle mě neměli dělat. Ne, to se mi myslím dávno. Lol, tyčka, ty jsi locker. Máš ber to. To bej, že střižu pásma. Dělej, vyhoď to. Musíš, tuhle tím se vyhazuje. To je Bloomber, ale on to umí vyhodit i jáčkem. Počkej, já se chci ještě rychle podívat, jo lidi. Ne, co ne, na tohle to zrovna ne, ne události ve hře nechci vidět. Já chci nastavení a chci se mrknout ještě. Myslím, že jsou hry, hodně, že vyznáme docela. Nastavení hry, styl hry, bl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 
Se nehrám se v tom radši. Já přemýšlím. Nováček. Pravidla. Proč máme pravidla? Proč máme pravidla vypnuto? Takže asi kvůli nic nerozhodujou. NHL, kámo, jedem prostě. Pravidla, ne, B, vrátit změny, jasně. To byl ten problém. To byl asi ten problém. Přišel jsem na to tak, teď už budeme v dorbě hrát na zakázané uvolnění a takový ty klasický věci, protože tohle to bylo fakt. Já jsem si říkal, že jde jako prasata, nic. Tohle to já taky. Ty krosčeky všechno prostě. Já taky, kámo, tak teď to přijde, bude vylučování a tohle. Jo, tak proto jsem ti nemohl dát. No jasně, to víš, jo, kámo, proto furt prodáš buly, nej. Co si proto? Tak, Petr Vši, to je vončo. Hele, teď jsem sválně tě nechal zaútočit. Ne, ty jsi to čekal, veď. Tak a teď Petr bude vylučovaný, hodně moc. Zlá Petr bude vylučovaná. Oh, dobře jsem to vykryl, veď? Nemáš na mě, A šest. Krásně, krásně. Tak, no tak, Petro. Tady. Tady máš, počkej, ale. Zapli jsme si pravidlo, nebo co je? NHL, ne, ty vole. Ti nám hrozdu, ty. Ti nám takovou hrozdu, že ti z toho dobře nebude, ty. Dělej! Z bomby ho, no tak pís, to byl. Jsem mazl tam, ty. Ty to byl ten. Ho tam. No tak. Ej, tak ale ty fauluješ normálně. No co, podle NHL, to není nic to golmana. No jasně, tam to, hele, offside. Teda zakázaný golmana. Ne, není, je tam můj gol, what? Už se soudej, ty vole. Ne, ale ty jsi totiž fauloval, ty svině. Ty zákeřná svině. To je zaplacený, hrajíš doma, to je hraje doma. Ty kráso. Co pa faul? Já to nemusím říct. Já teda musím říct, ačkoliv jakoby tuhle hru jako jsem nikdy nějak, nebo v jistý době jsem ji nikdy neovládal, tak musím říct, že vždycky, když ji hraju, tak mě strašně baví, protože to je hrozná sranda takhle. A prej, copa, jaký fal, prej. No? Jo, mám tam blikat. Ale offside, teď byl offside, jo? Asi jo. No jasně. No co mi tam, jo, bliká mi, že nemůžu. To čáro bliká, jakoby. 0-0, kámo. Ty ten člověk může jenom budou do golma, tak to jsme, ty to jsme. Ty jsi taká zákeřná svině. Ty brďo, počkej. Kámo. To jsem přesně nechtěl. Ne! Pojďo. Ne, nic takového. No jasně. Ten... Pojď, Pedro. Dělej, nahraj to tam. Zakázané uvolnění. To jsou ty tvoje pravidla, vole, když jsme to hráli v Street Style, ty vole. Ne, takhle je to dobrý, to je dobrý, zakázaný uvolnění beru. Zakázaný uvolnění je v pohodě, kor když vyhrám, nevyhrám. Nedaj mi kolo! Škoda jí, to byla docela přísná. Dělej. Pojď znovu, a na střed. Tam běž, Ne, nahraj. Ne. Ty brďo, viděl jsi to, pojď, aspoň střela. Ne, nikdo jsme to neviděl. Dělej. Tak, aspoň jsme... No. Pojď střela, pojď! Tak to bylo těžké. Dobře. Ne! Tak si v offside rovnou. Jasný, no. A to bude, hele, a teď to po mě půjde, hele. Umyslnej, ne? A dej mu do držky, pojď. Co je problém? Y. Co je ty? No vole, pojď ne. S kým se mám brát? Teď to bude Jager o mě jedne, ne dobrý. Já vůbec jak se právě. Ale víš, zkoušeli jsme tady. Dobrý Jager. Teď dostal hrozně. Vůbec, dostal. Tak teď se dostal strašný čov. Jsi vybral si nějakého blbýho hráče. Protože podle mě můj byl nějaký... A hlavně šo je podle mě bitka, já nejsem si jistý. Jak se děl už bez ruka bitce, právě. A jak už můj napral, takhle. Ty kráso. Ne, týpek. Jsem, jako dostal jsem hroznej čo teď. Jako nehrázně, já bych se styděl, jako.
Ani se nedal gol, ještě jsem dostal čouci na koni teďko, no. Bully vyhráváš, tyjo, není to se mnou dobrý, není to se mnou dobrý. Oh. Ale naštěstí umím ještě baričky. Pojď Petro, pus! Tam si mít. Plen plen. A zbombil to! Ha, tak máme buch, budeme rád, OK. Čau. Jsem přesně chtěl, to zase dělá. My jsme hráli s rusákama hokej, rozumíš? A to byla chyba. My jsme si hráli hokej. No, je to hokej, no. Počkej, počkej, co je zase? A já jdu. No, běž. Aha, nedovolený bránění. Co jsi udělal? To bude něco trapnýho, jako na můj nájezd nebyl malo nevěř, asi. Ne, to bude v pohodě. Jsi nějaký rozhněvaný. To běž, tam je koleno, vole. Koleno, ne. Ty pokoukáš nevině. Nedovolený bránění, no, říkal jsem to 2,2 vteřiny, sakra. Nahrávka z celá gol. Pojď, Petro, teď musí je vyhrát. No, ty jsi to pryč, ne, pryč! Ne. Škoda. Tak lidi, a jestli doteďka to bylo vyrovnaný, tak teď to je špatný, protože to by chytá Luongo, jo. To víš, to je si nějak dobré, jak svině. To je frajerno. Tak a teďko já hraju dolů a to znamená, že já nedokážu ani vystřelit, takže to bude špatný. To. Takže tě to čeká. A předtím, když jsme to zkoušeli, jak se dával golem na druhou stranu, když jsem hrál zrodu. Předtím, když jsme to zkoušeli, tak vůbec nevím, jak jsem dával góly. Dobře, Pedro. Je debilně, čistě, pěkně to bylo. No nahraj si já čistě. Jasně. Dobře to tam zrazil. Pojď! Wow, tak kámo, dobrá akcička, ale docela. No jasně. Ty šachmat, kámo. Jaký šachmat, já tělám šachmat, ty. Říkám přesilovku, pojď sem, nejvi to. Lofal! Ne. Copa? Copa, ty nemůžu mu dát podražení. Tam vždycky pod nohy. Jarda! Starý prasák Jarda, normálně. Hele, koukej, hele. Hele, šup tu hokejku, lup. A dělá, že nic ne. Nesíl, no, to je chudák. Ty byli takový podražení. Takový háro, ty jak má v tomto. To je hajzlík, takový podražení, kámo. Vůbec, nebyl fal. A takže ty jsi hrál jako poslední, myslíš nějakou nadejtko, někdy ještě na kompu, ne? No jasně, že na kompu, na PlayStation jsem nehrál snad žádnou. Tady to je na Xboxu, ty trumbero. To na Xboxu, sorry. Tak. Aj. No tak, tohle musí spát rychle, kámo. Pojď ho tam. Ježišmarja. No. Co jsem to provedl? Nemeš nepuk? Děkuji. Já si jako pamatuju nějakou NHL 98. Bez puku. 98. Jo, když jsem hrál nějaký C-čkem se přihrávalo. Tak už nějaký ten pátek, ne, asi jo. No, tak to byla škoda. Já si pamatuju, že byly NHLka, kdy se dalo dát gol přímo s golmanem. Ne, s obráncem. S obráncem z vlastní třetiny, jo. Go! Mi dávají goly, no. Teď člověk vyprávíš. Yes. Oh. Krásně, no já jsem ti to neříkal vlastně, ale když jakoby ten zrát to prohraje, tak musí natočit na svůj kanál prostě cover. Co to si vymyslel? Cover Enrique Iglesias s Hírou. Musíš to prostě natočit, když prohraješ. Takže prohraješ. Náhodou. Jak kdyby snad. Ne, stačí jenom, když to zpíváš na konci, víš, jako je takový to. Easy. Já vím, co to dáš, ne? To víš. Takže si počkejte rozhodně do konce videa, protože Mates, zatím to s ním vypadá bledě. To byla střela, tyvo. No jasně. To bylo chytrý docela. Tak jako, jsi to odpustil docela to Enriqueho. No, viděl jsem to. A co? Hele, jadu. Rychlý kam místního. Sorry. Jak jsem tě vyhnal. Čau, hlupáčku. Tak pojď. Bobil tam, pojď ho. Sakra. Tak jo, ne. No, ne, offside. Docela nahrávám. Já to vždycky něco zmačkou jen dvakrát a on to udělá potom tu akci další. Nevymluvaj se, to víš, že omylem zmačne dvakrát. To je mi náhodička. Příliš brzo, ajajajajaj. Jsi byl odsouzený k neúspěchu. Pojď, Petro, vystřel. No, aspoň tak. Uspí. Tyba, to byla škoda tohle, to mělo být moje. Ale ten to nahraje tam, a ten půjde na střed. Ještě to podělal. Ne, teď jsem to nečekal. Dobře, to bylo za 5-12 tohle. Pojď, ne! Škoda jí, tyhle. Ty jak tam tečuje, ne, před tou bránou. Sakra, teď mě tlačí dobře. Pojď! No to je, já jsem si bál toho, že vyjdu z toho. Z pásma. Ne, já jsem to věděl, že to víš. Ty jsi věděl, že jsi to věděl. No jasně. Tak to bylo zase, ty kráso. Ty jsi zase. Ty dobře, ty. Čau, ne, tak to je čau. To víš. Foul? Zakázaný uvolnění. Ne, to byl foul podle mě, jak svině. No, proč jsi mi fauloval?
že to ten rozhodčí pustil. Jak se postup, to nevím, ale dobrý, ne? Jo, pán to neumí, pán to neumí. Dělej vody. Odevzdej to, ano, odevzdej to, správně to říkám. To je faul normálně, ty to je normální faul, já se si srandu. Čistý. Ty kráso, takový faul, a čau. Měj se. Pojďo, pojďo. Zase faulej, zase faulej. Já ti dám faulej. Jedou tady faulej, je to faulej. Hokejku po hlavě, ti ukážu faulej, ty. To víš, to je fraje. No. Ne, ne, ne. No, dělej, střílej. Střílej, poslední pána. Ty brdě, to je špatný. Já ještě to podělal, ještě to. Tady máš. Aha, zakázaný. A ještě se mě stačí, já jsem spokojený. Kámo, ale jako... A to bych dal Lundqvist, teda jaký dobrý. Lundqvist je dobrý, no. A Lung má styl, no. Má novou masku. Lung má novou masku. Nějakou žlutou výlomu. Fakt? To takhle víš, jo. A ty fakt jako nejvíc fandíš v Floridě. No jasně. A jenom kvůli Jardovi, jo. Takže když Jardo ještě hrával v Penguins, tak prostě... Ohohohoho! Kdo je rozptiluje, ty vole? No já jsem mluvil, když Jardo ještě hrával... Skip. Ne, nefandil jsem Penguins, já mám Floridu celkově rád, jako. A on hrál i v Rangers, podle mě, ne? Hrál v Rangers, no. A hrál i... To hrál se Strakou ještě, nehrál i v Detroitu, nebo někde takhle? Hrál ve Philadelphia. Kde je, takhle, pojďme si říct, kde Jardo nehrál, jo? Plzni nehrál, zakladnu si zahrál, pár se, jo. Pojď, pár zápasů. Pojď, tak jsem přepnit těmu to nechá na výhodu. Řekl bych, že jdeš na trsu lovici. Co jsem provedl? Ale to byl nějaký ten crosscheck tam. Ne. No, řekl bych, že jsi tam měl větší prase, ne? Úder loktem, proto dělal takhle. Tak to jsem neznal, já jsem si říkal, tyhle, co to je. Nějaký novej, tyhle, to tak úder loktem teda neznal. Ne? Ohoho, wow, a pojď! A pojď, Pedro, Yes. Jak čekal kličku, ne? Žádný na rusáka, na pálit to tam. Ty matezele, už ti to zní v hlavě? Ne. I can be your hero, baby. Tak bylo by hustý, dej jsi to dál, dej jsi to fakt zaspíval, to by bylo frajer. Já frajer nejsem, určitě jako nebudu, ale... To je docela smula, to bylo si otrvá. Ale taktička, hele. Moje taktička, hele. Taktiková. Ty krávo zdržovač, ty mě. Foul. To bylo pěkně hustý od tebe, kam. Tak pojď, ne, vole. Tyve, zase dostanu na drž. Zase dostanu na drž. Zase rozsázím, ty vole. Pojď, ne. To bojíš, ne? Co se bojíš, ne? Jo. Zabiják. To hraje do tam. O, já to viděl. Klička na střed? Není, jo. Oho, tak to bylo zabiják. Tak dobře, golman, výborně. Spousta času, kluci. Výborně, můj golmánku. Výborně, Lundqvist. Tak pojď. Nic? Zase nic? Jak se tam vyvolá? Takový chumel těch hráčů, ne? No, tak to jsem měl nahrávat už. Já jsem to docela hrál Montinelu. Hele, tak to nemůže být, ne? Tohle není. No jasně, fyzická hra, velký hit, a 3 vteřiny, teď už nesmí dostat gol. Ne, teď ne! Taky tam mohla zaplout. Jardo, ty jsi křivej, Jardo. Teď už je skladná, nezplutně. To je jasný. Souhlas, tady asi nic. Hele, kámo, ale tady dobrý. To je easy shit. 3 góly, když jsem hrál dolů. Říkám to dobře. Aha, jsem to podělal. Tak počkej. Jasně. Dělej, vyhoď to. Co poděláš? Ježišmar. Ty jsi lakér. Rick Nash, tyhle. Si budu pamatovat, blba. No, nice.
Tady máš nice, ty. Ještě dorážka. To je vončo. Pojď nahraj mu to. Dělej, to si děláš srdce. Ty brďo, tak to jsem měl dát, kámo, tohle. Pojď! Ty brďo, kámo, a teď jsi nevěděl, čí seš. Aha, musí na zákazený uvolnění. Nebo ne. Je to jestli. Ono ne, já se ho nemusím dotknout vlastně. Nemusíš, naznačit, že je jasný, jakoby to budeš první. Ty ve, tohle to bych mohl pojmenovat něco jako uřvaný let's play, protože já furt toho křičím podle mě v té hry, ale mě to hrozně nevím. Tak se protahuj, kdyby na to se cikloval. Jako moc jsme si nepokecali teda u toho. Co teďkom točíš vlastně za hry? Teďka točím jenom CSko, ale více mají. Ne, vždycky potom, když začne mluvit, tak dostane gol, no půjdej. Mám to teda sérii od Dragoče. Jo, to vím, no, něco říkal. A co tam točí? Měsil, zahraje si tam měl... někdy ten golf, ne? Ten je dobrý, ten golf. Jo, ten určitě chci udělat. Ten ti jde, dobře. Ten jsem dobrý. Tam jsi dobrý, černá duše. Si je tam dál, oba dva. Ale točím hlavně CSko. CSko hodně, a tam máš jako víc sérií teda. V CSK mám víc sérií, no, tam mám tuším nějakých 5 sérií zhruba, ale nevím takhle z hlavy, jo, nevím, jestli říkám přesně to počet, ale... Takže tam máš klasický, normální, jakoby... No, mám tam kompeťáky, mám tam Overwatche, jestli víš, co to je, víš, vlastně, to. To bych mohl podle dělat já, se svým skillem, víš? Jako vyznáš se, no. Se vyznám, že jako... Všichni mají aimbot, jenom prostě já ne. Jasně. Když ne, jasně, no. Takže, právě, no. Takže tam kontroluješ vlastně, nebo to, jasně, chápu, tam zklamáš, jestli to je... Já končím, já odcházím. Pam. Jive. Kámo, 4-0. Jo, jsem nechtěl, sorry. Dobrý, v pohodě, jako spíš jako. Se nevomluvě, jako. Ale v pohodě, pojď. 4-0. Já mám svůj plán, já mám svůj plán, ale všechno mojí režii tohle. Ty brdě, to nebyl gol, ne ten první, ta první střel, ta byla libová, koukej. Ty ve, to jsem tam přeskočil, jako jak nic. Tak ty, ty to nemůžeš přeskočit, že? Ne. No takže to jsou dvě, Overwatch, normální záznam livestreamu, ty chádám, že máš jako. A ještě, co máš jaký? Ještě tam něco mám, mám tam Road 2, kde hrajou na serveru vlastně. Jo, to vlastně si taky. S divákama. A pak tam máš ještě tu versus něco, že jo, nebo něco takový jako, jo, že jo. Pak tam mám challenge, kde mi diváci můžou... Co jdeš dělat zase? Co děláš ty? Neodvolávaj branka. Já teď nemám čas, vidu já něco dělám. Prázdná branka. Hru to poprvé. Počkej, ne, to je ještě brzo. Ale tak když tebe podám 4-0. No, tak to nevadí, tak aspoň zkus dát gol. Nějakýho... Jsou zoufalci ty moje, ty, co jsi to vybral. Jdu do zršky. Spadeš už nic, tak já už nic. Takže 5 sérií CSka, ty krása, to je hustý, no. No. To já se svýma 3 sériema, možná doufám někdy 3 sériema z Minecraftu si tady můžu jít zahrabat. Pořád nemáš golmana? Ne. No tak ale ty vole, co tam máš v bráně, jakou... Ne, proč to hraješ tam? No, dobrý. A tohle to na domů vede 4-0, prosím, pěkně. Tak co děláš? No se lektive, už se to nebere. Ach jo, mates. A co ve škole, dobrý? Ve škole na prdě. Už chodíš do školy vůbec? Jasně. Nebo se flákáš ještě? Tak podle mě Anička, my jsme dneska s Aničkou tady se mnou byla chvíli v kanceláři, něco jsme řešili. A ona podle mě dneska šla poprvé do školy, jsi šel taky dneska poprvé? Ne, už chodím dlouho. No jo, je tam. Já jsem Pedro. To je spocená pěkně točit. Já ti můžu půjčit tady jednu, jestli chceš. Ani. Ty brďo, 1-4, to neplatí. To je easy comeback. To neplatí. Comeback is real. Comeback Israel. Tak počkej, ti musím dát ještě Bura. Dáme ti Bura. Pojď Bura, Pedro, pojď, ty to rozjedem. No tak, čau. Copa? Uklízíme tady před bránou. Pojď, to je vončo. A go, pust. Viděl jsi tu přihrávku? Libovoučkou. No, offside. Jsem měl vystřelit. Hlupáči. Měl jsem vystřelit, kdybych vystřelil, tak se porvem. No, jak má ty tváře naducaný, viděl jsem. Co to bylo? No tak Pedro, ale vyhrávej to buly. A tak tohle byl střela, nestřela ty. Ty kráso, kámo, ale co se teď děje? No. Tak dělej, Pedro. Pojď! Pust! Ty, já čeho mé hru sekám ještě jednu, jestli chceš. Je tu tvoj trapnej longo. 4 góly pustil. Díra jedna. Pust!
Luongo díro jedno. Ho, skoro tam byl, ty brďo. Ale nebyl. Ale nebyl, ale skoro, hodně velký skoro. Tam ještě přijde, vej. No, co pas měl tady dělat? No, skvěle jsi to udělal, podle mě. Výborně jsi to, podle mě, takhle jsi jako to udělal fakt dobře. Víš, to mi jako přišlo dobrý. To mi jako přišlo dobrý, jsem zvědavý, kdy odváž toho golma. Ještě pořád být útočným pásem. Dělej! No, jde to jako. Co tě? No, yes! Je tam! 5-1, kámo! To jsi nehrál snad já, ty vole. 5-1! To je nejlepší rozhazovat ty spoluhráče psychicky. Nestačí jenom prostě přejet se na hřišti, musíte rozhazovat ty psychicky. Ježiš. Ale jí to už je, ale. Rozhazovat. Už to dá příliš brzo, ale takže já si taky můžu dovolit chybku. Pěkně na pohodku si tady takhle zakroužím, ale projedu tam jako nůž máslem, skoro teda jako nůž máslem. Tak teď mu... Ty vole, co děláš, furt, ty zase jo? Dělá se odvolat brankáře, tak pojď. Tak pojď. Kámo, víš, že to nepomůže, jo. Ty brďo, dobře, Lundqvist. To je trapáček. Dobře. Pět šťastných gólů. Pět šťastných. Ne, jsem to podělal. Taky. Ojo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 j
Jak to je tam je úplně... Ty brďo. A teď je to vlastně, když já vyhodím, tak je to zakázaný uvolnění, veď normálně. Ty krása. Tyč, nebo co to bylo? Ne, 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 taky žádná tyč. Tam je taková... Chcípni do tý brány. Chcípni do... Co je zase? Juro. Chcípni... Ne, 6-4, ty ono to ještě bude ústý. No, minuta 31, to ústý asi nebude. Ale ne, ale... tak ta poslední minuta je fakt dlouhá, jako hrozně dlouhá. To je reálná. Takže tam asi 4 góly. Že celkově podle mě ta třetina trvá 5 minut, ale poslední minuta je reálná, takže to je ještě jako hodně času, to je... No jasně, musel by se takhle, musel by se... Aje, to jsem se bál, tady vidím velký špatný. Ne, nemáš odvolanýho golmana, by the way. Tak jenom až budeš mít puk, tak klidně můžeš zkusit ještě. Jsem čekal, že už se to zapne. Ale očividně Mates uznal. Že už jako to nemá cenu, no jasně, tak to jsem neudělal dobře. Ne, Matis, ty kole, koukej, teď bude faulíč. Čau. Čau, Ypsilon. Ty brďo. Podle mě Matis už se jako smířil s porážkou. To je úplně vidět na něm, podle mě. Hele, jak tady projedu jakým šmáslem, sledujte to. Šup, chytrá klička. Další, to nebyla úplně chytrá, tady... Byl docela bezmozkový, já bych měl. Docela bezmozkový. No a potížel, až to tam ne, prostě. Jen vyhoď, proč to nevyhodí? Koune. Kámo. Tak ještě jeden dáme, ještě jeden, Petr, pojď. Ale no tak, jo! Je tam. 26 sekund, comeback is real, easy shit. Ach jo, Mates, ty vole. Jak tam lítá, to nedáš. No, ještě příliš brzo. Pojď Ypsilon. No, pozdě. Tak počkej, já vystřelím. Rychle, u něj zakázaný uvolnění, dělej. Akorát se nám někdy teďkon zastavilo natáčení, ale každopádně bylo to dobrý, 6-2 no, 6-2 si pro. Tak já jdu domů. Ne. Čeká, tak, já ti hodím beat. No to nemám. Hele, počkej, ještě se podívám, moment, góly, 6-2, střílej celkem 21-19, to není zas tak moc. Osobní souboje 33. Štěstí 100% nule pro Petra. Tak, a jdem. Dělej. A musíš, počkej. A to jako... I can be your hero. A já ti...
Tam říkáš hudba, no tak počkej, nebudu počkej, počkej. Vůbec, nic nebude, nic počkej, nebude. Počkej. Nic nebude, vole. Dělej, počkej, tam bude. Tak jde. Ale jak už se červená, ne, já si dělám srandu. Nechám Matesa bejt, každopádně už takhle utrpěl potupnou porážku. Už nejde někde se... rozhodl televizi za 50 milionů. To byla hrozně levná ta televize. To je mi jedno, stejně rozbiju. Každopádně, my vám hrozně moc děkujeme za zhlédnutí, pokud se vám dnešní díl líbil, tak určitě dej like. Pokud byste náhodou chtěli i pokračování přátelí s Matesem s tím, že by natočil ten pěkný kytarový úvod, klidně můžete říct, on bude určitě šťastný, že něco takového bude moc udělat. A rozhodně se mrkněte třeba i na jeho kanál, máte ho v popisku videa a já se na vás budu těšit třeba u dalšího dílu z NHL 17, třeba s jiným hostem, který třeba i možná zaspívá. Já ne. Tak ahoj. Čau čau.